Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa z Let's Play The Neverhood Chronicles, nebo The Chronicles of Neverhood, jak chcete. Toto je druhý díl tohoto Let's Playe a nebudeme už rovnou zdržovat, půjdeme tedy na to. Takže, v minulém díle jsme tedy zdárně prošli halu záznamů, nyní teda můžeme projít směle z haly ven. A jako slušní občané, nezapomeneme po sobě zhasnout. Tak, ať se neplýtvá elektřinou. Tak, jdeme dál. No problém s myší dírou už známe z minulého dílu, že jo? Tak ten vyřešíme úplně stejně jako předtím. Vyřešíme a můžeme jít. Tak. Tady, jak jsem naznačoval, dveře nejdou otevřít zevnitř, ale můžeme si pomoct tlačítkem. Takže pomocí tlačítka otevřeme dveře a vyjdeme na ně. Tak, nyní jsme zpátky na nádvoří. Právě se koukáme na další hlavolam, kterým budeme moct vyřešit. Předtím jsme nemohli, ale díky hlavě, kterou jste viděli v minulém díle za tajemnými vraty, kde jsme spustili proud vody, tak díky tomu již nyní tento hlavolam je řešitelný. Takže jdeme tedy na to. Ano, tohle je jedna z mála lokalit, kde jsme v pohledu 3 Red Person i venku. Vlastně ne pod střechou. No, co tady máme? Máme tady tlačítko a máme tady pedál. Jo. Na ten pedál se nešlape tak jako v autě, že na něj šlapete a auto jede. Takhle to není teda, jo. Stačí, když na něj šlápneme a vydá teče voda, jo. Stačí jednou na to šlápnout, to na pochvilku přestane tec. Ale rozhodně se na tom nedá stát, jo? Takže to ani nemůžete udělat. Tak. Tlačítkem, když zmáčknete, tak si zahrajete na varhaníka, jakoby. Ano, slyšeli jsme, jak hrají jednoduché píšťaly. Samozřejmě, že tyto píšťaly tu nejsou náhodou. Jejich mechanismus slouží k otevření těchto dveří. Ano, jsou to dveře. Jo, ty se otevřou, jakmile tuto hádanku s píšťalami vyřešíte. Jak už se možná někteří uhodli, voda, která tekla z této hlavy, v tom hraje jistou roli, samozřejmě. A taky v tom hraje jistou roli ta ampulka, kterou jsme sebrali v hale záznamu. Jak už si možná někteří z vás domysleli, tu ampulku máme na nabírání vody. Hele, další. Wow. Klejmene, ty jsi šikovnej. Vidíte to? Pěkně flexibilní. No. Takže, šlápneme na pedál. Nabereme si vodu. A protože má Klejmen zřejmě žízeň, tak se aj rovnou napije, vidíte to? No. Takže. Ještě jednou si pustíme tu píšťalohru varhany. Ježiš, proč to mačkáš znovu? Ukázal ti to někdo? Ježiš. No, ty píšťaly musí být naladěny. Jo? To je jasné. Ta voda v tom hraje roli tím způsobem, že tak jako když foukáte do flašky od piva, nebo do prázdné PET flašky, tak slyšíte nějaký zvuk, který se s tama ozývá. No a pomocí toho, že různě naplňujete sklenice piva nebo prostě skleničky s vodou, tak potom můžete vytvořit takový hudební nástroj se sklinkama. Někteří umělci na tom dokážou zahrát nevídané věci. No a něco podobného se právě chystá tady, ale to už si nám jednou předváděl. Takže musíme tyto píšťaly naladit, jo. Musíte znát správnou kombinaci pro to, abyste ty píšťaly naladili, jo.
Ano, skutečně... Skutečně tu vodu, kterou před chvílou vypil, tak normálně plivě dovnitř, jo. Tak, očekujeme to. Moc správně to neznělo, co? Samozřejmě, že to má být naladěné stejně jako ty píšťaly nahoře. Já tu správnou kombinaci znám, takže správným zkoušením různých tónů byste přišli na to, že správná kombinace plivanců jednotlivých do píšťal je takováto. Tři, jedna, dva, nula, čtyři. Ano? Tak, vyzkoušíme to. Voilà. Vyšlo to. Mimochodem, Clayman má nekonečně plivanců. Hey, Clayman! Hey. Say knock knock! What? Co na mě řveš, ty chlapku, v televizi? Smysl toho chlapka v televizi jsem nikdy nepochopil. Je tu očividně jenom pro okrasu, protože on nedělá nic jiného, než na vás na začátku zařve a pak se po vás otáčí. Jo. Jinak tam k ničemu není. No, můžeme se podívat z okna. Aspoň myslím, že se můžeme podívat. No, můžeme. Tady vidíte záběr na počáteční most. Když jsme přecházeli přes most do místnosti, kde byl Dynamiteman. Tak to je ten most. A tady ta čára, po které teďka jedu myší. Tak, tu si později můžeme taky ukázat, jo. Možná se vám to zdá podezřelé, ta textura té čáry, nebo to provedení té čáry, a ti, kteří si mysleli, že to je drahá pro put-put auto, které jsme viděli tam v doupě toho pavouka, v doupěti toho pavouka, tak ti si to myslí správně, jo, to je skutečně tahle ta dráha. Takže, budeme pokračovat dál do budovy. A zjistíme, že tady je něco, co už známe. Kromě televize, která tady je a kterou zatím nebudeme používat, vysvětloval jsem to v minulém díle, jsou tu i špichále. A ano, jsou to přesně ty špichále, co jsou v hale záznamu. Jo. Kdybyste je nechali zasunuté, tak by byly zasunuté i tady. A nemohli byste po nich vylíst nahoru jako po žebříku. Tady je otvor nahoře, jo. Teďka, když jsou vysunuté, tak po nich můžeme vrát. Jo. Samozřejmě, že nesmíme zapomenout sebrat disketku, takže ji sebereme. Koukneme se z okna, jaký je tam krásný výhled na kanón. Někteří z vás už možná tuší, že ten kanón bude hrát jistou roli v rozbití robota, které jsme viděli na improvizovaném promítacím plátně v hale záznamu. Tak. Opustíme tento výhled a použijeme špichálový žebřík, abychom se dostali nahoru. Nějaké zvonit. Tak vypadá. No, ale mohl by taky lézt trošku rychlejc, že jo. Honem, jedem, pohyb, pohyb, pohyb. A vida? Dostali jsme se do oranžové místnosti, ale taky je tu oranžové tlačítko. A jak vidíte, je zde stejná obruba jako u těch dvou předchozích. Toto je poslední tlačítko k závorám tam dole, v té temné štole. Jo. Takže honem ho stiskneme. A ano, a zvukový záznam nám potvrdil, že je to skutečně tlačítko, které nám odemkne další závoru. Celkem třetí a poslední. Tak, nesmíme zapomenout sebrat kazetu. Jo? Vložíme ji tam. Ještě čekneme okno. Tam je toho opravdu hodně vidět, co? Temná obloha, i když teda je všude světlo. Je to zajímavé. Tak, další je tu provázek, za který můžeme zatáhnout. Něco velice zajímavého se stane. Woo! Haha! To je jak headcrab z Half-Lifeu. Ale to šnotak. Tak vyhodit z okna se nám ho nepodařilo. No. Tak co s tím? A jsme zase čistí a můžeme jít dolů. Jinak tady tahle animace s tím broukem jde opakovat pořád a pořád dokola.
Ne, že by mě to teda nějak bavilo. To je jenom čistě pro vysvětlenou, že tato možnost v téhle hře je. Tak, v této místnosti a v této budově už jinak nic není. Jinak už se tu nemusíte vůbec zdržovat, nemusíte se sem vracet. Akorát teda ty dveře jsou plně závislé na mechanismu, který jsme potkali venku. Takže ten mechanismus musíme znovu spustit. To se dělá tady tímto tlačítkem. A již slyšíme hudbu? Proč to mačkáš znovu? Wow! To těsně za náma zavřelo. Tak. Můžeme opustit tuto budovu úplně. Už jsme tady skončili. Tak, dostáváme se opět do pohledu first person. Jinak do haly záznamu budeme ještě muset jít, ale ne teď. Jo, teďka ještě ne. Ukážu vám, co ještě se tam dá dělat. Ale to až později. Teďka ale musíme do štoly, protože, jak mnozí z vás už jistě vědí, máme odemčené všechny tři petlice od těch tajemných dveří, co jsou tady. Jo. Takže se koukneme. A vidíme, že všechny tři svítí jinak než předtím, takže postupně můžeme otevřít. Tam ozval se zvon, tím pádem hlavolam je vyřešen a cesta dále je volná. Tak, přecházíme přes most, který jsme viděli z toho druhého mostu. Jinak teda, no teď jsem se chtěl otočit, ale to je jedno. Tak. Mimo jiné jsme dorazili na místo, ze kterého můžeme zblízka vidět ten kanón. Tady vpravo ho vidíte, ale myslím, že ho nebudu moc vidět celý jako takový. Tady se akorát vracím zpátky. No a tady vidíme tajemné zařízení s tlačítkem. Ovšem, toto zařízení je součást hlavolamu, který v současné době ještě nejsem schopen vyřešit. A vzhledem k tomu, že tento hlavolam vyžaduje paměť, potřebujete si zapamatovat něco, tak to nechám na později, až bude tento hlavolam řešitelný. Zatím řešitelný není, později se k němu vrátíme. Nyní ale je na řadě zcela jiný hlavolam, a to jak vylíz po schodech. Aha, tak ne. Tak to nebyl ten hlavolam. Ten hlavolam se skrývá tady za těmi dveřmi. Tak, projdeme dovnitř. No a ten hlavolam se nachází tady na stolku. Zdá se to být snadné. Vidíte tady rozmístěné různé kameny a vaším úkolem je ty kameny ve správném pořadí zasázet tady do této paterny na stolku. Jak vidíte, jsou na těch kamenech symboly a ty symboly určují ono pořadí. Zdá se na první pohled, že jsou tu některé i stejné symboly, jenomže musíte dávat taky bacha na to, že ty kameny mají různé tvary. Teda ne různé tvary, mají každý stejný tvar, ale ty vyryté tvary jsou třeba jinak otočené, jo? Nebo jsou malinko odlišné. Jo? Není to zas až tak lehké, jak se na první pohled zdá. Tak kde vidíme F se skřivenou nožičkou jednou? Myslím, že je to toto. Ano, přisálo se to. Tak, nyní hledáme něco jako IP. Vypadá to jako IP, akorát, že to není P, že jo, je to opačně, ale to nevadí, to je detail. Tak, vypadá to, že je to tento symbol, ale nejsem si tím úplně jist. Ano, byl to on. Jinak tedy, pokud se spletete a hodíte tam symbol, který tam nepatří, tak vám to celé spadne a musíte znovu. A navíc, ty kameny padají různě. Oni nepadají na stejné místa. Jo? Takže jakmile vám spadnou, tak můžou být jiné kameny třeba někde úplně jinde. Jo? Takže na to musíte dávat bacha. Tak, hledáme dva kopečky, které míří těmi dvěmi kopečky k té rovné straně. Jo? Tak, to je tento kámen. A je tam. Jo? Další je šikmé F, mířící do levého horního rohu. To je toto.
a je to tam. Pak IP z hůru nohama, to bych řekl, že je toto, ale nejsem si jist. Jo, je to ono. Tak, dva kopečky směrem k oblé straně, to je zcela jistě toto. Tak, F, které míří opačně než to původní F, ale vzhledem k tomu, že je to jenom jedno to F, tak je jasné, který kámen tam patří. Tak, dva kopečky mířící doleva, to je toto. A poslední IP. Tady je vidět, že je to IP skutečně. A hotovo. Poslední kámen na tomto hlavolamu jsou dvě šipky. Jo, ty dvě šipky tady nejsou jenom tak pro nic za nic, jo. To by jinak tento hlavolam byl zcela zbytečný, jo. Když kliknete na šipku nahoru, tak je to stejné, jako kdybyste klikli na šipku dolů, jo. Jak vidíte, něco na tom hlavolamu neúplně funguje, jo. Že se to vždycky spustí a pak se to odrazí nahoru. Zvláštní, vidíte. Jo, mimochodem, můžete si všimnout, tady kde mám teďka myš, jsou otisky prstů. Otisky prstů na modelíně. Jo, tato hra je celá vyrobená z modelíny, tady není použitá téměř žádná uměle vytvořená grafika. To právě činí tuhle hru graficky poměrně vyspělou, protože se vlastně jedná o reálnou grafiku. Jo, realitu prostě. Tak, vyšli jsme ven. A můžeme si nyní prohlédnout kanon z blízka. To je krásná. No, není úplně vidět celý. Ale je to prostě zbraň, no. Tak, vyšvihneme se dovnitř. No, teď je vidět v celé své kráse. Pruží to, co? No, pruží. Bezpečnostní pásy neznáš? A periskop taky ne? Kuk. Tak. Nyní koukáme do zaměřovacího pole onoho kanónu, jo. Toto zaměřovací pole je velice důležité, protože s ním později budeme mířit někam jinam, jo. Tady vidíte různé symboly. Ty symboly připomínají souřadnicovou soustavu, že jo, protože tady prostě vede čára nahoru a skutečně se jedná o souřadnicovou soustavu. To jsou prostě koordináty, které když správně zadáte, tak můžete s kanónem pohybovat, jo. Evidentně koordináty nejsou správně zadány a ani je neznáme zatím, jo. Ale dozvíme se je. Dozvíme se je včas. Tak. Jak jste jistě mohli pochopit, tady toto červené vlevo dole, to je spoušť, jo. Tak jistě stane, uvidíme, co se stane, jo. A kanon nabíjí. Havran zakráká a letí náboj. A dopadl přímo na zem. Padá taky spousta kamení a zatarasil přívod vody. A co se nestane? Malé jezírko začne klesat. Voda klesá. Kleinen se dívá. Zajímavé, že ta voda vymizela a i z té místí toho radaru. Zajímavé? A veškerá voda se ztratila. Výjimce. Ha. No. Nyní máme vypuštěné jezero. Bylo to nutné, zápětí pochopíte proč. Ten hlavolam, co jsme tady složili, totiž nápadně připomíná most. A skutečně je to most, jo. Je to prostě most. A když kliknete na tu šipku dolů nyní, tak se takhle krásně spustí a stanou se z něj schody, jo. Což už evokuje představu, že další naše cesta povede právě na dno tohoto právě vypuštěného jezera. Tak. Budeme se hned přesvědčit, jak to s těma schodama je. Jo? Tak, tady bacha, z těchto schodů nespadnem. Tak, otočíme se směrem k bývalému mostu. Jak můžete vidět, skutečně most zmizel na první pohled. Tak.
A vidíme krásně na dno toho jezera, jo. Takže. Vykročíme hezky levou nohou vpřed. Sakra, si jsem to zakřiknul s tím padáním ze schodu. Au. To muselo bolet. No. A jsme nad výjezdem. Tady nemůžeme jít rovně, můžeme jít jenom doleva nebo doprava. Půjdeme nejdřív doleva, jo. Vlevo vidíme jakousi žlutou budovu, kterou Clayman viděl z vrchu ze sedadla toho díla. S tím radarem na střeše. Ten radar tam není pro nic za nic. Zápětí pochopíte proč. Tak, otevřem si. A jsme vevnitř. Tak. V této žluté místnosti, kromě téhle diskety, nacházíme i rádio, které nemá příliš vábný repertoár písničky, nic moc, jako Evropa 2, teda nic moc, ale jako, víte jak, žádná Evropa 2, žádná Hana, prostě nic, jo. To já fakt nechápu, proč to rádio tady je. Podíváme se teda na něj. Jak vidíme, displej je temný. Přičemž rádio pořád hraje. Někteří z vás by už si mohli myslet, že je něco špatně, skutečně to špatně je. Musíme to napravit. Tady v této místnosti nejde víc udělat, protože to rádio prostě je temné. Jo. Musíme to rádio nějakým způsobem oživit. Tak. Pozadí vidíme jímku. Když už jsme tady, tak se můžeme jít podívat na tu jímku. Ano, a danger. Don't jump in the drain, you will die. Zemřeš, pokud skočíš do jímky. No, jasné, co se nám stane, když kliknu teď jako dopředu. Jo. Ale já to zkoušet nebudu, protože skutečně ty cedule nelžou. Jakmile prostě skočíte do té jímky, tak hra končí a prostě pokud nemáte uloženo někde předtím, tak jste prostě skončili. Jo. Čili neskákejte do jímky. Je to jeden z možných konců této hry. A je bohužel předčasný. Jo. Pokud skočíte tady do jímky, tak jste skončili předčasně. Tak. Tady vidíme put-put auto, ale to si necháme na později. Nejdřív musíme oživit rádio. A ku podivu, se to dělá v místnosti, ve které jsme už byli. Schválně, jestli tipnete, jaká to je. Zatím si to rozmyslete, než já tam dojdu. Jinak teda podíváme se na ty schody, jsou docela příkrý, co? Tak se rozběhneme na to. Upozorňuji, že toto není zrychlené, on fakt takhle rychle vyběhl prostě. No, na to, abychom se dostali do té místnosti, kde se zapíná rádio, tak musíme nejdřív vytáhnout most nahoru, no, protože odsud se jinak nedostaneme. Ne nadarmo to tlačítko u toho mostu má aj šipku nahoru, no, takže když zmáčkneme šipku nahoru, schody se proměnily zpátky v most a můžeme přes něj bezpečně přejít. Tak. Projdeme kolem tajemného, temného zařízení, které se tu na nás hezky směje. Přes most. Zajímavé, chodím po plastelíně a přitom zní dřevěný zvuk. A jdeme do naprosté tmy. Hele, tady mi to připadá nějaké známé. Není to začátek? Samozřejmě, že je. No. Vejdem do této místnosti. A teď pozor. Vidíte tady ty kroužky. Jo. Jeden z těchto kroužků zapíná rádio, je to tady tento. Vyskočíme, ozve se zvonek
tímto by rádio mělo být zapnuto. Podotýkám ještě, že pokud toto uděláte před otevřením dveří, jako jsem to teďka udělal já v prvním dílu Let's Playe, tak vám to nepomůže. Rádio bylo pořád hluché, a i když jsem to předtím zapnul. Takže smůla, no. Jo, ještě jsem něco zapomněl. Vidíte, dveře se už stihly zavřít, to je zajímavé, co? Zapomněl jsem ne svačinu, ale podívat se do haly záznamu. Protože to, co jsem říkal, že se tam ještě bude dít, tak to teďka prostě přišel čas pro to. Tak, důvěrně známá hala záznamu. Nebojte se, nebudeme přebíhat celou halu záznamu až tam nakonec. Už to po druhé dělat nebudu, ani nemusím. Tak. Že bych to tentokrát zkusil projít jako myšička? A ne, kašlu na to, jdeme. Sakra, tady není vidět na krok. No, ale... rozsvícet tentokrát nebudeme. V zápětí pochopíte proč. Je to i v jiných případech, nejenom v tomhle. Ale někdy se vyplatí se podívat... do různých místností, i třeba pod různými podmínkami. Protože nyní vidíte tady tři svítící symboly. Jo. A rozhodně tyhle ty tři symboly nad sebou něco znamenají. Jo. Tady tenhle ten symbol by vám už mohl napovědět, co to znamená. Jsou to skutečně koordináty do děla. Jo. Tady tyhle tři symboly je třeba si zapamatovat a zadat je ve správném pořadí do děla, abyste si odemkli další funkce toho děla. Jo. Takže zapamatujeme si, že jsou to tyhle tři symboly. Já si je už pamatuju, takže stačí vyjet nahoru. No, sice už nebudeme lozit po žebříku, ale stejně to zasunem. Tak, rychle z té temnoty pryč, já se bojím. Konečně světlo. No, zvětšíme si díru. A projdeme. Ten ventilátor se fakt točí nějak nakřivo. Nespadne mi na hlavu. Fakt se toho bojím, jo. Jej. Teď jsem se překlikl. Otočil jsem se o 180 stupňů. Nevadí. Musíme nejdřív jít do středu náměstí. A pak teprve můžeme jít sem. Tak, zase se ponoříme do té temnoty. Ne, samozřejmě vtipkuji. Temnota tady je to nejmenší, čeho byste se měli bát. Tak. Znovu jsme odemkli tajemné dveře a přecházíme přes nyní již vyschlé jezero. Vpravo vidíme ten kanón. Právě do toho kanónu nyní vlezeme a pokusíme se zadat ty koordináty správně a uvidíme, co to udělá. Tak, zase zakopáváme na schodech. Otočíme se k dělu. Vlezeme dovnitř. Nyní ale už ta animace je zkrácená. Jo, protože kdybyste pokaždé museli koukat na to, jak se seznamuje s dělem, tak byste tu byli hodně dlouho. Tak. Ty tři svislé koordináty, které jsme viděli v hale záznamu, tak ty zadáme do děla. Mačkáme prostě šipky tak dlouho, dokud se stejné symboly neobjeví. Ty, které si pamatujete, tady byly myslím nějaké hodiny, tady tyhle. A tady bylo toto. Vidíte? Koordináty jsou zadány správně, takže nyní se nám tady objevila čára přes okulár. Když kliknete tady na tu šipku, tak tím můžete použít rozšířené možnosti toho děla. A to je...
výtah. Vytáhne vás to prostě nahoru někam. Jo. Jenomže. Když vás to vytáhne takhle nahoru, tak tam celkem nic nevidíte, že jo. Můžete si tam zkusit vystřelit, jo. Jenom, že to byste akorát plýtvali nekonečným štěkem nábojů, že jo. Můžete takhle střílet do nekonečna, jo. Vždycky prostě vystřelíte a letí to do daleka do široka. Takže toto není to pravé ořechové. Na to, abyste dělo opustili, se musíte samozřejmě zase spustit zpátky. Tak. Opustíme dělo. A... musíme zase spustit ten most. Protože už nyní by mělo být funkční rádio. Tak, máme most spuštěný. Zase se z něj udělali schody. Takže nyní pokračujeme dál. Sejdeme po schodech dolů. Jo, sejdeme. Spadneme. Ať už tyhle ty schody skázíte kolikrát chcete, vždycky z nich spadnete. Vždycky stejně z nich spadnete. Nevím, jestli to dolů klouže a nahoru ne. Nějaký zajímavé linoleum potažené schody. Jak vidíte, obrazovka rádia už svítí, jo, takže můžeme se pokusit naladit třeba Evropu 2, jo. Takže k tomu, abyste naladili rádio, stačí kliknout. Jo, zatím se nám to teda moc nedaří, no, je vidět, že je to zastaralý systém. Ladíme, třeba frekvence 1. Tak točíme. Tak nic. Tak Evropu 2 nemají. To blbý, já jsem chtěl poslouchat Evropu 2. Ne, to rádio a to ladění tady má jistý význam, jo. Tady můžete vidět malinký dvířka, jo, malinký dvířka, malinký průchod. A to rádio slouží otevření těch dvířek, jo. Jenomže musíte na tom rádiu naladit správnou stanici, jo. My tu stanici neznáme zatím, takže se zatím porozhledneme jinde a třeba na ní přijdeme. Tady, jak už jsem říkal, pokud vás už hraní nebaví, tak skočte do jímky a skončíte. Je to rychlé a bezbolestné. Tak. Tady máme další put-put auto. V tom při jízdě tímto put-put autem hraje jeden z nejlepších songů z celého soundtracku. Mně se strašně líbí a fakt na ní nedám dopustit. Tak, tady vidíte, že už tahle dráha je poměrně komplexnější než předtím. Můžeme jezdit doleva nebo doprava, tady vedou i další nějaké koleje. Takže, nejdřív se tady dáme doleva. Jo, dáme se doleva, jenom co se mi podaří vyjet z té vidlice. No jde. A jde. Tak, tady jsou další koleje. Další koleje, já si připadám jak v koridoru, tě. Řídím Pershing koridorem, Pershing put-put, ve kterém sedí prostě Clayman. Teďka drobná zatáčka, 140 za hodinu a prudká zatáčka, tak to ne, vykolejní. A... stoupáme, teď už si nemůžeme hrát, že jsme vlak, ale že bychom byli nějaký výtah, a teď už zase jsme vlak a můžeme jít rovně. A zase nahoru. Šplháme. A podívej. Tady je rádio. A toto rádio vám napovídá správnou stanici, kterou je třeba naladit tam dole. Abyste si otevřeli ty dvířka. Jo? Nemusíte si to pamatovat slovo od slova. Stačí si zapamatovat, jak to prostě zní. Jo? Mohli jste...
Mohli jste také slyšet, že tam zazněl ten stejný zvuk, který zazněl při zatažení toho tajemného kroužku v první místnosti. Jo. Ten vám taky měl napovědět, pokud byste už byli definitivně bezradní a dostali se nejdřív sem, než tam do té místnosti, tak byste už věděli, co dělat. No. Tak, zase to rozpálíme přes ten koridor prostě, jo. Škoda, že tady nejezděj put auta do protivky, tak si více připadal jako strojvedoucí. Tak. Tady přejedeme přes vidlici a doprava. Protože vpravo jsou aj taky další nějaké věci, které potřebujeme vyřešit. A skopečka, jo. To mě baví. A zase výtah. Výtah nahoru a doleva. Tak, další křižovatka. Tady bych doporučoval jet nejdřív nahoru. Pojedeme nejdřív nahoru. Protože tady jsou jisté věci, které je třeba si zapamatovat. Jo. Tady z mírného kopečka a z velkého kopečka a samospádem. Juhu. Tak, tady je první věc, kterou si musíte zapamatovat. To jsou zkumavky, které později slouží k jistému velmi důležitému účelu. A ty zkumavky, jak jsou takhle, a i s barvama, je třeba si zapamatovat nebo zapsat. Já si to zapisovat nepotřebuju, já si to pamatuju. Jo, takže prostě si to pamatuju tím způsobem, že modrá má jeden dílek a půl, zelená má taky jeden dílek a půl a červená má dva a půl dílku, jo, dva a půl dílku, ono to jde naplnit až úplně po okraj, to jsou asi tři dílky, jo. Takže dva a půl, jeden a půl, jeden a půl. Snadné, poměrně. Aspoň teda pro mě, pro vás nemusí být samozřejmě. Ale tak, když si to zapíšete, tak to budete vědět a budete mít jistotu. Tak, jedem z kopce a jedem dál. To je hodně k vidění, co? Tady by se dalo malovat tady. Jo, prostě nakreslí si tam něco do plastelíny. Tak, tady je další samospád. Aha, a jsme na dně, teda na dně jezera. Je na dně vyschlého jezera. Tohle je slepá ulička, takže tady musíme otočit a jet zpátky celou linku až tam, kde jsme původně měli tu křižovat. Jo. Musíme to celé objet, celou tu smyčku, až tady prostě dolů, kolem ampulek, můžete si připomenout modrá 1,5, zelená 1,5 a červená 2,5. Jo, málem bych zapomněl, tyto flaštičky a také koordináty, které jste viděli v dělu, jsou jiné pro každou hru. Takže rozhodně si je nepamatujte podle toho, jak to tady hraju já. Protože u vás to bude úplně jiné. To vám můžu zaručit, u vás to bude úplně jiné. Jo? To se generuje prostě s každou hrou zvlášť. Jo? Tady je zase je třeba nejdřív jet nahoru. Takže pojedeme nahoru. Tak, pojedeme výtahem. To je nějaká náma. Mimochodem, tady mi připadá, že tady je ta kolej, kterou jsme jeli předtím na ty lahvičky. To je prostě ta křižovatka, že je to takové vykloněné, jako když. No. Pojedem nad jeskyní a dostáváme se sice ke slepé uličce a poměrně nepodstatnému bodu, ale tady vidíte, že je pod kanónem prostě cedule, na které je napsáno, kdo to tam umístil. Jo? This cannon was put out here by Hoborg. To jméno vám možná něco říká, bylo zobrazeno v hale záznamu v kronikách. Jenomže to někdo škrtnul a napsal tam Clock. Jo? Kdo jsou Hoborg a Clock, se později dozvíte. Jo? Jsou to důležité postavy. Hoborg je ten malý panáček s tou korunou na hlavě u toho velkého obrázku s robotem, jo. V hale záznamu, jak jsme kolem něho procházeli, jak jsem tam na chvilku pauznul to zrychlení, jo. Jinak teda mě udivuje, že tady na téhle ceduli je obdivuhodně vidět ta ruční práce. Ty prostě ty otisky těch prstů tady, jo. To je zajímavé prostě, že vidíte, že to je prostě ruční tvorba, že to skutečně není žádná grafika. Jo. Pochybuju, že by se jim tenkrát
tou primitivní grafikou, která tehdy byla k dispozici, chtělo napodobovat takhle složité prostě tvary. Jo, takže tímhle způsobem se dá tahle hra obdivovat, no, že je to prostě ryze plastelína, plastelínová hra. A už jsme opět v koridoru, jenže tentokrát jedeme po prostřední lince. Doufám, že se teda nesrazíme s dalším peršíkem, který pojede proti nám. Tak, tady se dostaneme na tu druhou kolej, která byla hnedka nad tou, co vede k rádiu. Tady dropneme dolů, šup. A rázem jsme na třetí koleji koridoru. No. K touto třetí koleji se dostaneme... Ježíš, moment, kam se to vlastně dostaneme? Jo, už vím. Už vím, kam se dostaneme a hned vám to ukážu. Podle barev už můžete možná odhadovat, kam se to vlastně řídíme. A zcela správně je to ta dráha, kterou jsem vám ukazoval tehdy z okna. Že je to prostě dráha pro put auto a vedla k takovému malému okýnku někde nahoře. Jo, tak teďka se po té dráze veselé projíždíme. Jak vidíte, je to dlouhý výstup, ale říkal jsem, že vám odhalím většinu nebo naprosto většinu nebo všechny taje, co tahle hra má. Tady vidíme prostě pokoj, kde máte dvoj TV na posteli a obrázek s nápisem Dead. Pro ty, kdo neví, tak to znamená táta. Pochybuji, že by to někdo nevěděl, ale pro jistotu. Tak ten Dead vypadá podobně jako Willy, že jo? No, takže je jasný, že tenhle pokoj nejspíš patří Willym. No. Ale Willy tady zrovna teďka není. Nevadí, Claymane. Setkáš se s Willym později. Sice ne, pod zrovna přátelskými, nebo takhle, pod dobrými okolnostmi, ale setkáš se s ním. Tak, viděli jsme už všechno. Toto put auto má o hodně delší dráhu než to předchozí, ale rozhodně stojí za to projet ta důležitá ramena. Jo. Jak jste mohli vidět, jsou tu prostředky k dokončení některých hlavolamů, jako bylo třeba to rádio nebo ty ampulky, ke kterým se dostaneme později. Nyní teda každopádně víme už, jakou písničku naladit na rádiu. Takže honem si pospíšíme zpátky. No, ono je to dost dlouhý. No. Musí se to celý objet na dvakrát, jakoby. Takže tady ještě rovinkou projedem kolem odbočky k ampulkám. Tady dropneme dolů. A nyní už jsme zase na té nejnižší koleji koridoru, na které jsme se předtím projížděli jako vlak. Pojedeme do kopečka a z kopečka a nyní jsme na vidlici. Na té křižovatce tam nahoře jsem zapomněl na jednu věc. Tam musíte kliknout na tu spodní kolej, která vede dolů. Ještě předtím, než se na ní dostanete, protože tam je nějaký klikací bug, díky kterému se ten Claymane prostě nezjede na nižší obrazovku, pokud stojíte na té koleji. Já vám to ukážu. Nevím, jestli to bude účinkovat, když pojedu ze spoda. No, vidíte to? Klikám dolů a Claymane nemíní sjet. Jo, takže tohle, když se vám stane, tak vyjeďte prostě na vodorovnou a klikněte rovnou dolů. Jo, a on tam prostě sjede. Tak. Ale jak vystoupit? Dobrý. Tak, vystoupili jsme z put auta. A můžeme zadat stanici do rádia. Takže vpřed! Běh na 100 metrů k rádiu! No, běh bych tomu neříkal. Tak co? Už dávaj Evropu! Přesvědčíme se. No, tahle animace s otáčením toho satelitu, tam je pokaždé, když poprvé otočíte s tím, takže to je trošičku otravné, ale to nevím. Tak, ladíme Evropu. 8,
to není dobrý, to není špatná písnička, ale není to ta, co chceme. To tak není, ano? Takže jsme na ní, pojď. Mická je. A tam je to. To je ta správná písnička, kterou jsme slyšeli na podput autu. Čili teď? Voila, dveře jsou otevřeny a můžeme jít dál. Ale sakra, tu Evropu tam neměli. Now faster. To mě fakt štve. A podívejme, kde jsme se to octli. Octli jsme se v místnosti, která vypadá jako nějaká laboratoř. Tohle mimochodem je jeden z mála neplastelínových prvků, aspoň mi to teda nepřipadá jako plastelína. Vypadá to jako normální sklo. Jo. Takže, když přijdeme tady k této kopuli a vlezeme dovnitř, tak se nám naskytne tento pohled. Máme tady pět tlačítek, jedno červené. Ať ty tlačítka mačkáme, jak chceme, prostě se zdá, že se nic neděje. Ale když zmáčkáme to červené, tak se začne něco dít. 3, 2, 1, pic, wow. Barevné diamanty. Ten první byl červený, pokud si pamatuju. Jo. Tak teďka to vyšlo hned znovu a je oranžový. Je evidentní, že ty tlačítka reprezentují otáčení těch diamantů. A pokaždé, když se ten diamant otočí, tak září jinou barvu. Jenomže nevíme jaký smysl tohle to má. Nevíme, proč to tu je. A ačkoliv teda jste si mohli už domyslet, že je třeba ty diamanty nějakým způsobem správně natočit, aby dávali správnou barevnou kombinaci. Jenomže jakým způsobem na to přijít? Nebudu vás napínat. Tu kombinaci jste nikde nemohli najít ještě. Ta kombinace se nachází v této místnosti. Jo? Úplně přímo tady v této místnosti. Jenomže můžete se pokoušet jak chcete, můžete se dívat kam chcete, nenajdete to. Jenomže pamatujte si, co jsem říkal v hale záznamu. Musíte zkoušet všechno. Jo. Zatáhneme za provázek, rozsvítí se a rázem, když se svítí, tak už tu nápovědu vidíme. Tady na boku tohoto té kopule vidíte Bobby, jo, zdánlivě prostě jméno, jo, Bobby. Někoho by možná napadlo, že je to jméno stvořitele, ačkoliv teda žádného významného Bobbyho neznám, kdo by vytvořil takto důmyslný stroj. Ale samozřejmě, že je to ta kombinace, je to reprezentace té kombinace, jo. Nemůžu, pamatujte, co jsem říkal se špichálama. Špichálama, které když se zasunou, tak jinde nepůjde vylézt po žebříku. Jo? Tady, když zmáčkneme, tak se nic neděje. No. Prostě tento stroj sice přepíná diamanty a natáčí je, jenomže zasvětla nefunguje. Takže je dobré prostě uvádět to, co jste změnili, zpátky do stavu, ve kterých to předtím bylo. Takže zhasneme a podíváme se dovnitř. Nyní tedy již víme kombinaci, která tam musí být. Je to podle anglického Bobby, to znamená prostě B-O-B-B-Y. Blue, orange, blue, blue, yellow. Modrá, oranžová, dvakrát modrá a žlutá. Jo. Teďka si podíváme, co tam máme za diamanty. Jestli se nějaký třeba nezhoduje. A vidíme, že se nezhoduje žádný. Jo. Takže to pomačkáme všecko. Všecko zmáčkneme jednou. A uvidíme. Jo. Poslední už byl žlutý, takže poslední nemusíme už mačkat. Mačkeme tedy první čtyři. První je modrý, ten už taky nemusíme mačkat. Zmáčkneme tedy další tři.
Žádná zhoda se nová zhoda se neobjevila. Takže znovu zmáčkneme myši. A vida? Máme první modrej, druhý oranžovej, třetí modrej a poslední žlutý. Zbývá tedy natočit ten čtvrtý tak, aby byl modrý. A vida zadařilo se. Tak a teďka je ze mě malinký klejminek a úplně prostě jsem z toho úplně na větví, že jsem tak malinký. No a tím pádem, že jsem tak malinký, tak můžu projít tady tohletou dírou a i tady tohletou dírou. Je jasné, že jakmile projdu tohle dírou, tak se dostanu dál, že? Ale vzhledem k tomu, že jsem říkal, že vám ukážu veškeré taje téhleté hry, tak se dřív podíváme z okna. Vidíme tam teda dráhu pro put-put auto. Tady je celkem zbytečný ten výhled, protože tady vidíme, že je tam rádio, ale s tím se stejně nedostaneme dřív než k tomu rádiu. Takže to je jasný. Abych ale demonstroval ty ampulky, co jsme viděli na put-put autě. Tak tady vidíte další ampulky. Jo, je to oranžová, žlutá a fialová. Jsou to jiné ampulky, než ty, které jsme viděli. A je tu jedna fialová, dvě žluté a tři oranžové. Jo, snadné pro zapamatování, ani nemusíme chodit daleko, abychom to uplatnili. Hnedka vám to ukážu. Takže půjdeme nejdřív sem, tady do dveří těch malinkých. A teďka do tohoto, jo. A jakmile vlezeme do této malinké laboratoře, tak už můžete vidět, že jsou tu další tři ampulky a jsou tu stejné barvy, jo. Když zmáčknete tady tenhle ten, nevím jak to nazvat, říct tomu třeba struk, nebo tak nějak, jo, prostě když to zmáčknete jednou, tak se to napustí jedním dílkem. Jo, ta oranžová, pokud se nemýlím, tak byla plná. Žlutá byly dva dílky a fialová jeden dílek. Jo. A pokud jste si jistí touto kombinací, tak zmáčkněte kohoutek a uvidíte, co se začne dít. Jo. Od toho taky máme tu ampulku. Jo. Napijeme se. Vypadá to, že mu to chutná. Tak a půjdeme ven. No, že se stalo? Mám velkou hlavu, co? Huh? A i ruku! A už jsem se zvětšil celý, tyjo. Samozřejmě. Tak, ale nepotřeboval jsem se zvětšit tady, jo? Jak jste mohli vidět, tak tam byly dveře, které vedly dál. Jo, tady tyhle ty malinký. Takže se musíme znovu zmenšit. Tentokrát už nemusíme nastavovat, všechno je nastavený, všecko je tak, jak má být a... Tak, nemusíte znovu nastavovat tu kopuli, ta už zůstane nastavená až do konce hry. Ale pokud budete dobří, tak se už nebudete muset zmenšovat. A vlastně minimálně ještě jednou musíte, no. Sokra se nekoukej, tam jsme koukali. Tak. Dostali jsme se do další místnosti. Jenomže když klikneme na tu disketu, tak ta nejde sebrat, protože je asi tak třikrát větší než my. No, třikrát větší než my ne, ale asi tak stejně velká jako my. Tím pádem se nevejde do našeho úložného prostoru. Musíme tedy jít do tady této malé laboratoře, možná vám připadá povědomá. Ano, je to úplně stejná jako ta předchozí, jenomže tohle je ta, od které jsme viděli kód na stěně. Na stěně v put-put autě. Jenomže tahle se kromě barev liší ještě něčím jiným. Když zmáčknete jeden struk jednou, tak vám to napustí pouze půlku a ne dílek. Takže o to je to těžší. Napustíme to tak, jak si pamatuju, že to bylo. Takhle, jo. A klikneme. Aha,
Takže teďka jsme se... Teďka jsme se zvětšili opět. A jsme zase velcí. A můžeme... Můžeme konečně sebrat tu disketu. No, vzhledem k tomu, že tady není tak úplně patrná ta... Není tak úplně patrná ta cesta, která vede dál. Jo, vypadá to, že se odsud nejde dostat, protože jsme se zvětšili. A tu zmenšovací kupuli tady už nemáme. Tak se zdá, že je to bezvýchodné. A že tady všichni umřeme. Všichni tady umřeme. Ne, samozřejmě, že odsud cesta je. Ale na to bude čas v příštím videu. Pro dnešní video, nebo pro toto video, to už stačí. Já vám velice děkuji za pozornost. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, po případě komentujte. A uvidíme se u dalšího dílu Let's Play The Neverhood Chronicles. Tak, pěkný den.